Tak, co nám to tady přišlo? Máme tady balíček, z Číny. Tak si ho otevřem a podíváme se, co je uvnitř. Tak, už vidíme obal. No, a o co se to vlastně jedná? Přiblížíme si to. Jo, jedná se tady o zdroj, jo, který by měl nabídnout vlastně 0 až 60 V a výkon 12 W. Jo, takže pořádně silný zdroj, ale je to vlastně jenom část toho zdroje, kde je regulace a ovládání. Zdroj vlastně proudu jako takový musíme zaopatřit buď transformátorem, nebo spínaným zdrojem. Tady vidíme dálkový ovladač. Teď si to vybalíme. Je to krásně zabalené. Šikovně. Tady máme tepelní čidlo. K tomu se ještě dostaneme. Tady je káblík. A nyní samotný zdroj. Jo, je to spínaný zdroj. Strhneme si folii z displeje. Tak. Jo, tady jsou ovládací prvky. Jo, takže na pohled to vypadá, že to udělané docela precizně. Jo, celkem solidní provedení s aktivním chlazením uvnitř. Takže uvidíme, no. Zkusíme si ho zapojit a uvidíme. Takže zpracování opravdu dobré. Ale není to moc veliké rozměrově. Je to celkem pěkná krabička. Takže bychom si to potom mohli vestavit do nějaké skřínky plus buď spínaný zdroj, anebo transformátor. Takže hodnoty už nám napovídá označení samotného zdroje. Takže připojil jsem si transformátor, jo, z kterého jsem si vlastně pomocí Grecova můstku usměrnil to napětí. Jo, tady ukazuju, kolik to je schopné dát ten transformátor vlastně proudu a napětí. Jo, tady to vidíme na samotném transformátoru, na které vynutí jsem to teda připojil. Tak, abych si to mohl odzkoušet. Takže zapojení je velice jednoduché. Opravdu jenom stejnosměrné napájení připojíte ke zdroji. Už se nám zdroj zapnul. Takže nyní vidíme krásně barevný displej, jo, na kterém je pár údajů, které by nás mohly zajímat. Jo, jak vidíte, tak opravdu poměru k měřáku trafu ten zdroj není až tak veliký. Tady vidíte, kolik je na filtračním kondenzátoru napětí, jo, které potom vlastně budeme zpracovávat přes samotnou regulaci toho zdroje. Takže podívejme se na to. Jo, tak tady vidíme vlastně nějaké napětí ve spodním řádku, jo, kde vlastně je pod tím vlastně kodérem, je tam to tlačítko power, které vlastně stačí jenom krátce zmačknout, abyste zapli zdroj. Jo, zdroj nám běží, jo, po krátkém zmačknutí tlačítka power. No a tady vidíte, tam už bliká teplota vnitřního čidla, které už tam je implantované, nebo toho externího. Jo. Takže externí čidlo můžete připojit taky na ten chladič toho zdroje, ale já jsem si ho posléze připojil na transformátor, kde mě hlídalo teplotu transformátoru. Jedna teplota se ukazuje v červeném zobrazení a druhá se žlutým, jo, opisem tady vlastně vpravo nahoře. No, takže pomocí toho kodéru si vlastně navolíte dole jakékoliv napětí. Jo, máte tady tlačítko, které momentálně svítí, když volíte napětí, jakože, jo. Takže vidíte, že krásně to jde buď nahrubo ladit nebo najemno. Jo, tady tlačítkem si zapnete napětí, anebo druhým tlačítkem vedle si zapnete proud. Jo. A v menu toho napětí proudu se prochází stisknutím samotného toho, tady toho kodéru. Jo, teď jsem ho stiskl.
Jo, takže si můžu přehazovat pomocí stisknutí vlastně desetinná místa. Jo, takže potom, co vlastně navolíte patřičné napětí a patřičný proud, tak to si ukážeme, jo, tak si vlastně můžete to napětí samotné pustit na výstupní zdířky. Jo. Takže jo, momentálně vidíte, že ten hlavní displej ukazuje nulu, jak při napětí, tak proud, tak výkon. Jo, takže tady to vidíte, Vset je napětí, Iset je proud. Jo. Takže je to velice jednoduché. No a vlastně tlačítko on-off nám bude signalizovat, jestli máme, tady jsou všechny položky v tom hlavním menu, jo, kde si dál pak můžeme nastavit další položky. Jo, takže dá se to šipkama pěkně přelistovat. Jo, takže jo, tady pomocí toho kodéru, už jsem říkal, jo, si tam můžete buď listovat, anebo potvrzovat. Je to vlastně multifunkční prvek toho zdroje. Jo, takže tady vlastně navolím, jo, už tam mám navolené napětí, jo, navolím tam nějaký proud a teď, když to stisknu, tak to napětí už jde ven, jo, protože vlastně se objevilo na tom hlavním větším displeji, takže pokud na tom větším displeji je napětí, tak to znamená, že na výstupních zdířkách už máme to napětí. Pokud se na hlavním displeji zobrazuje nula, tak na výstupních zdířkách je taktéž nula. Jo, takže to by bylo asi k ovládání. Tady si to dáme na umělou zátěž a zkusíme ten zdroj trošičku zatížit při 15 V. Jo, takže přidávat tam budu proud, což tady momentálně jsem nastavil 1 ampéru a vy uvidíte, kolika ti vaty to zatěžují i jakým proudem. Jo, dokonce i barvy budou odpovídat víceméně tomu zdroji, takže červeně uvidíme výkon, jo, a žlutě nahoře tady na té zátěži ty ampéry. Takže 1 ampéra nám odpovídá na zdroji 1 ampéře, jo, a já můžu postupně samozřejmě přidávat 2 ampéry, vidíte, na zdroji taktéž 2 ampéry, jo, takže 3 ampéry, na zdroji taky 3 ampéry, jo, 4, jo, takže můžu neustále zvyšovat ten proud, a mělo by se to shodovat, jo, až vlastně do výše toho výkonu, toho transformátoru připojeného momentálně. Jo, potom, až už mě začne napětí padat, tak to už znamená, že už ten zdroj není schopný dodat takový výkon. Jo, tak to je snad jasné, no, protože transformátor by musel být 1200W, aby ten zdroj dodával plný výkon, když je na 1200W. Což tady v tom případě určitě ten transformátor na to odzkoušení nemám 1200W. Pokusím se pak najít nějaký silnější, ale momentálně na to odzkoušení, jak vidíte, jo, potom už začne to napětí padat, takže už to ztrácí smysl přidávat mu potom větší proud. Jo. Takže dokud nám napětí bude držet, tak to je známka toho, že ten transformátor je ještě schopný to utáhnout. Takže takovouhle zkouškou přes tu umělou zátěž vlastně elektronickou si vyzkoušíme, jak ten zdroj vlastně funguje a jak je tvrdý. Tady vidíte, je tam 134 W, jo, takže nějak to zatím extrémně neklesá, ale tady už vidíme pokles dost veliký. Jo, takže těch 10 ampér to už začne klesat i napětí na samotném zdroji, už není schopný to ustabilizovat. Takže transformátor má určitě výkon omezený. Takže není to primárně transformátor, který budu používat tady k tomuto zdroji. Jo. Takže komentář tady namlouvám dodatečně u toho videa, poněvadž toto video už jsem měl jako starší, ale díky tomu, že na pozadí byla nějaká muzika, tak mi to YouTube stopnul, tak abyste se nedivili, že k tomu bude mluvený komentář. Takže jo, tady se můžeme podívat, že opravdu pokud to přetížíme, tak ten zdroj už není schopný to ustabilizovat. No. Takže takhle asi k tomu. No a
dál, a co bych řekl dál, jinak zdroj nevydává žádné parazitní zvuky, jo, a není tam rušivý element ani to aktivní chlazení na něm. Jo, takže myslím si, že tady tento transformátor bude vhodný. Jo, je to transformátor na C jádru, což je hodně, hodně účinné jádro pro transformátory, takže tady to C-čkové jádro nám poslouží jako hlavní napájení toho zdroje. Jo, mělo by to být schopné dodat až 20 ampér. Jo, 20 ampér, a vlastně použiju tady filtrační kondenzátory 4700 mikrofaradů, dva kusy, tak abych dostatečně vyhladil to usměrnění toho transformátoru. Jo, a 35 ampérový můstek. A krabičku máme zde. Jo, krabička je hliníková, tak aby nám nerezonovala. Jo, aby vlastně transformátor nepřitahoval. No, tady ze předu si dáme ten displej, tak si to pěkně olepíme. Uděláme tam díru, šup. Díra je tam. Jo, takže do té dané díry si dáme zdroj a uděláme tam díru na vypínač, samozřejmě síťový, šup. Jo, takže to bychom měli. No a vypínač bude krásně prosvětlený, jo, protože obsahuje doutnavku, tak aby jsme věděli, že je to pod napětím nebo není. Jo, a tady krásně vidíte, vložíme ten samotný zdroj. Jo, tak nějak to bude vypadat. Tak to vypadá před lakem. Taková je představa. Transformátor nám tam vleze přesně. Jo, už tam nějak moc místa není, ale samozřejmě úplně na chlup to taky není. Jo. Takže to uvidíme. Šup. Jo, je to zabalené a šup s tím, jdem to nalakovat tak, aby jsem si nesmradil v dílně, tak to nalakujem externě samozřejmě. No, takže skřínka je tady, zázrakem zpátky a nalakovaná. Tak pojďme na to, rozděláme si tu skřínku a uvidíme, jak to vypadá po laku. Takže myslím si, že černá barva bude optimální. Tak pojďme na to, šup. Krásně rozbaleno. Vidíte, ze spodu jsou odvětrávací otvory, tak aby tam byla nějaká cirkulace vzduchu, protože je tam aktivní chlazení, tak vzadu a vepředu jsou dírky na té krabičce hliníkové. Tak si tam vestavíme, šup, a je to tam vestavěné. Vypadá to krásně po laku a myslím si, že za chvilku budeme mít hotovo. Takže chtělo by to samozřejmě ještě ten transformátor a síťový kabel. Jo, takže na to přijde teď. Tak pojďme na to. Jdem si tam vestavět samotný transformátor a síťový kabel, šup. Tak to nám to vypadá, když jsme to osadili. Transformátor tam krásně vešel. Dokonce mě tam vešla tlumivka na vstup síťového napětí. Tady vidíme, nakonec jsem teda to tepelné čidlo dal na ten původní chladič. Ale tak to nezůstalo, já jsem to dal na trafo, já jsem to pak předělal, tady už mám oholené vynutí, kde jsem to dal do té díry na to oholené vynutí toho transformátoru. Nakonec jsem to zakápl na transformátor, to tu bohužel už natočené není. Takže tady vidíte připojení síťového kabelu, transformátoru a že mě tam zbylo tak centimetr místa. Takže si to zakrytujeme a vyzkoušíme samozřejmě. Tak už je to zakrytované, vidíte, že to vypadá celkem skoro továrně, bych řekl, na domácí práci. Pojistka nesmí chybět samozřejmě a síťový konektor. No a já myslím, že na takový první pokus to vypadá velmi, velmi pěkně. Takže uvidíme, jak to bude fungovat. No. Takže tak to nám to krásně vypadá. Takže zdroj si můžeme teda odzkoušet. Zapneme si síťový vypínač a zdroj nám teda hned naběhne. Jo, krásně. Vidíte, jak je to prosvětlené, včetně toho vypínače. Takže myslím si, že to by mělo být velice jakože all right. Tak si nastavíme nějaké napětí. Počkám, jaké napětí to bude. Už si to nepamatuju, kolik jsem tam vlastně... Jo, zkouším vlastně mezní napětí, to znamená do těch 60 V, jestli je schopný ten transformátor dát nám to napětí.
ale myslím si, že těch 60 voltů on ani nedá, jo, při tom proudu samozřejmě, protože tam je mezní proud, který jde nastavit 21 ampér, jo, takže vidíte sami, že kolem těch 47 voltů je to maximum toho zdroje, je to závislé od toho vstupního napětí z toho transformátoru, takže tak bych to viděl. No a teďka vlastně si to můžeme ještě projít tady to menu na tom displeji. No a mohli bychom si to zkusit zatížit, kolik to bude schopné dát vlastně toho proudu. Jo? Tak no, takže jo, tak se věci mají. No. Tak ono do těch 45 V si myslím, že mě to bude vyhovovat. No a důležité je tam, že to zvládá takový veliký proudy. Jo, uvidíme, kolik transformátor vlastně nám nabídne proudu při zatížení. Jo, zdroj se dělá pod různýma modifikacema, jak napětí, tak proudu. Tady ten XY6020, to má vlastně v názvu 60 V 20 A. Jo. Takže zkusíme si změřit přesnost toho měřidla. Jak vidíte, 13,8 na zdroji, 13,8 na měřáčku, kterému já důvěřuju. Jo, takže můj multimetr ukazuje, že napětí sedí, což je dobře. Jo, takže bylo by špatné, kdyby nám to neodpovídalo. Tak vidíte, jak to krásně reaguje a jak to odpovídá realitě. Takže nastavené je to už z výroby docela hodně přesně. Dá se to samozřejmě skalibrovat, kdyby to přesně nastavené nebylo, tak aby to ukazovalo to, co to ukazovat má, aby nás to nějakým způsobem neobešlo. Takže já jsem velice spokojený, protože přesnost mě de facto překvapila u tohoto zdroje. No, takže vidíme, že zdroj zatěžuju při 12 V, jo? Tak si to zatížíme. Jo, zatěžil jsem to nějakýma 12 ampérama, jo, a 12 V to ku podivu drží. Jo, takže 13 ampér, jo, jak vidíme. Takže i při 13 ampérách to drží, i při 14 ampérách nám drží pořád 12 V zdroj. Takže proud dává minimálně 15 ampér. Jo, pořád to nepadá, pořád to drží krásně. Jo, 12 V, jak to vidíte. No a 16 ampér, co nám to udělá, neklesá, takže stále je tam stabilita docela vysoká, jo, při nějakých 16 ampérách, jo, tam vidíme teplotu, která se střídá buď na tom externím nebo interním čidlu, no a tady nám to už spadlo, to znamená, že tam byl pokles napětí a vlastně ta zátěž elektronická nám to odpojila, jo, při nějakých 16 ampérách, jo. Takže tam je nějaká teplota toho polovodiče té zátěže. A naopak na zdroji nám to ukazuje teplotu jak toho aktivního chlazení, toho zdroje samotného, tak vlastně druhé čidlo jsem potom dal na transformátor, to externí, a vlastně můžu sledovat teplotu vynutí transformátoru a teplotu vlastně samotného polovodiče. Dálkový ovladač je velice šikovný, můžete pouštět a vypínat výstupní napětí na svorkách. Vidíte to na velikém displeji a na tom tlačítku, že zeleně svítí, když je tam výstup. A když tam není, tak zhasne. Jo, a zhasne i to napětí. Navíc si tady přepínáte buď volbu napětí, anebo proudu. Teď nám svítí volba proudu. Jo, vpravo tlačítko zelené pod čipkou. Jo, takže můžete si navolit jakékoliv napětí nebo proud pomocí dálkového ovladače, anebo mít v paměti předvolené napětí. Jo? Takže i ten dálkový ovladač má své využití, jo? Tady toho zdroje. Takže já myslím, že to je fajn, poněvadž nemusím pořád zastrkávat a vyndávat napájecí kabely. Můžu mít připojené opravované zařízení a pomocí dálkového ovladače zdroj zapnu nebo vypnu, po případě si upravím napětí nebo proud, jo, takže je to velice šikovné. Jo, ještě jsem to vlastně neviděl u nějakého laboratorního zdroje, aby bylo dálkové ovládání, takže využití to i u mě našlo a zpětně teďka můžu říct, že
ten dálkový ovladač docela často používám, jo. Takže zátěž taky posloužila, takže já myslím, že super zdroj. No, takže tímto bych vám poděkoval za zhlédnutí videa, i když jsem ho musel přetočit vlastně. Je to původní video, které je jenom předabované. Takže děkuju za odběry, za zhlédnutí, za lajky, za komentáře a zdroj jak jinak, než jenom můžu doporučit. Opravdu ten výkon má a je celkem solidně přesný. Takže jo lidi, bastlete, ať se vám daří a u dalšího videa na viděnou.